Zdeněk Kolář nakonec těsně nepostoupil do finále na turnaji Futures v Pardubicích. Prohrál s Orlando Luzem. Jak zápas vypadal vaším pohledem? Tak já jsem ve obou setech vedl hned 2-0, ve druhém 4-2, ale vždycky jsem si hned servis prohrál a myslím, že dneska jsem neservíroval úplně tak, jak bych asi měl. Ze hry to nebylo úplně až tak špatné, bylo to celkem vyrovnané, pak jsem občas udělal nějakou zbytečnou chybu a to si myslím, že mi dneska stál zápas. Co se při těch gemech 2-0 v prvním i v druhém setu stalo? Tak myslím, že ve druhém setu tam mě trefil hned z prvního balonu lineu. Sešlo se to prostě, nezaservíroval jsem tak, jak jsem měl, což bylo pak celý zápas a to je škoda, když člověk ty breaky nepotvrdí, začít 2-1 nebo 3-0 je velký rozdíl. Nepostup do finále určitě mrzí, ale i tak jste si vylepšil své životní maximum, na žebříčku budete minimálně 289. Tak jak těší alespoň tahle skutečnost? Jo, tak na žebříček já se až za stolik nedívám, je to o hře. Já jsem rád, že jsem tady uhrál semifinále, to, že to dneska nevyšlo, mě samozřejmě mrzí, ale jde se dál. Dneska vás čeká ještě finále 4 hry proti Duje Baví Novák, tak jak se těšíte na tento zápas? Co bude důležité? Chcete si aspoň spravit chuť, když už ten single nevyšel? Jo, tak debil to bude určitě těžký a já doufám, že to zvládneme, že dneska toho štěstíčka bude na naší straně víc a určitě se o to popereme.